Mistře! To jsem věděl tohle, dobrý? Vypni to. Dobrý, nic. Dobrý, nic se nestalo. Dobrý. Nic. Ten jsem traktor, ať mě vyteče moc oleje. Takhle jsem krávo. On půjde, počkej, ať tě to... Bacha! Horší je, že mi se ztratil svůj. Já si nenajdu se. Dobrý, chceš, tam je. Ale nesmeli. Ne, do těry, nepůjde. Nemáme vodu dneska sebou na mytí. Máme. Jo? Já jsem dneska kanistr vím ještě nevzal. Jo. Hrdino, jo? A to skočil, jako přes, jo? No on jel pod plný magor, no. Jo. A tadyhle, že ušel vzduchem, viď? A tadyhle ušel na šikmo a nakoplo ho to tadyhle, viď? A už to šlo. Ach jo. Vyrobíš novej svorník. Tak to straně, a może ti komu tak No. Bacha, bude to stříkat. Bacha, Vero.